Nepořádek, hluk a rušení nočního klidu. Tak vypadá noční život v centru hlavního města. Situaci by měl na pomoci takzvaný noční starosta. Noční starosta je takový termín, který do sebe zaobaluje celé spektrum opatření, jak krátkodobý, tak dlouhodobý. Nejedná se o jednoho člověka, jedná se o celý tým. My chceme, aby ten tým nočního starosty, aby se pokusili kultivovat noční život v Praze. V čele nové komise a nočním starostou bude Jan Štern. Ten je zároveň členem týmu radní Hany Třeštíkové a právě přes ní se tak návrhy a doporučení nové komise dostanou k radě hlavního města. Komisi zasedá spoustu aktérů nočního života od ředitele městské policie po zástupce klubů, festivalu a to vlastně vytváří určitou platformu, na jejím základě my bychom rádi definovali problémy, které noční život způsobuje a přicházeli s návrhama opatření, které by měly tyhle problémy řešit. Jan Štern teď zamíří pro inspiraci do Amsterdamu. Právě v tomto městě se Praha nechala funkcí nočního starosty inspirovat. Brzy by se celá komise měla sejít, ale už nyní se připravují některá opatření. Jedno z takových prvních opatření, které teď řešíme, je vlastně vyhláška, která by měla umožnit městským částem stanovovat zavírací doby ve vybraných lokalitách na jejich území. Je to něco, co v tuhle chvíli prochází připomínkovým řízením ze strany městských částí a na konci března uvidíme, jaká bude vlastně ta výsledná podoba. My v tomto kontextu velmi intenzivně jednáme s především s Prahou 1, kde ten problém je nejpalčivější. Prvních konkrétních opatření nové komise bychom se podle radní Třeštíkové měli dočkat do několika měsíců. Lukáš Kubát, Televize Praha.